Kámo, my už chceme jíst. Dělej, už to dopij a pojď nám vařit. Že jo, Patriku? Vy jste mu platili něco ze spolupráce? Komu? Vtajneme? My, abychom to vydáme. Když tam budeme. Nazdar všichni, asi tam u dalšího videa, dneska tu máme zase vaření. Ahoj. A dneska my nebudeme vařit, protože se nám nechce, aby budeme vařit jenom štajn, takže se koukneme, jestli dokáže něco vařit. Vařil jsi někdy něco? Ten flashback na ten perk. Čínský políčky, jako v tom jsem jako přeborník, ale vaječko tam dávám. Yes. A já si myslím, že jsem jediný, kdo to dělá, tohleto. Fuj, kámo, co tady vařil Petr, ty krabi, ty čeky. Co to jsem dělal, jako to je svojí, jako na prvním rande a já? Já jsem byl u toho počítače, jsem tam byl, ne, že to je hrozný úplně. Já na prvním randě vařila maminka. Já jsem vynahněla cokoliv. My jsme nevěděli, co bude vařit, teda šli jsme se dohodnout a pak jsme hráli Warzone do 3 do rána, takže ty. A pak mě napadlo, že ti dáme tenhle recept, co nám skočil na Facebooku, ale jo. Easy. Postup jedno. No to je úplně easy. Mrtvýho dětka tam vole nastrojovala. Prý to je kuře, vole. Mrtvýho dětka jsme sehnali. Ale to ví. Tomu hodíš kroketky a máš to vyhraný. Já musím dokázat, jako, že nejsem župe, že nechceš, že bejt jako lopata, jako co křičí do mikrofonu, ale jako, že ní, ale seš. A já, ne, umím udělat i tohle. Kámo, vzal jsem přílohu, vůbec nevím, co to je. My jsou ty krokety. Ale to jsou taková rest. Kroketová placka. Můžeš to zalejt tou vodkou. My jsme ti slíbili, že pojďme na tvůj koncert, když nám pak navaří. Bomba. Ale za každý připomenutí receptu si dáš panáka. Super. Takže díky, že jsi přijel do prvního vaření, ale. První host, jo, oficiálně. A to je dobrý, když už máš nick podle mě let's play, tak ty vole, to hodí, víš co? Jo, no. To je úplně ta přesmíčka, ta několika letá přesmíčka. Jsem do toho bytu vešel a teď to znám, že co? Teď jsem jako doma. Teď jsem jak doma už pomohla. Brácho. Oh, kdo to je? Oh, kde to je? Žluté dolar už. Rozlučíš to dolar. Kamo, ty vole, ne? Rozkrojit nejdřív, ty vole. Jestli to mám to líp než ty, to se mě na to ptám. Chceš roušku? No jasně, musíš to rozříznout, abys to do toho mohl zabalit, že jo? Ty vole. Žluté dolar. Já tak tohle jako první krok jsem zvládl. No a teď ho musíš rozlout, co? Počkej, já vám to sedí to. Já přesáček, že jo? Jo no. A nebo ty si to fakt pamatuješ. Ty vole, s tím světlem na tom, to vypadá jak ty záběry. Těch vykalených týpků na kalbě. Za feminismus. Bude zajímavý dneska. Už bych se mohl ten olíček pomalu rozpalovat. No tu malo, ať to dám. Jo, tak ty vole, ty takhle jsi neradila nikomu nikdy, ty vole. Jo. To má úplně ke mně takový ten maminkovský, úplně ten... Jak si... Na mě je taky jak maminka, ale taková ta, ty zma... Jo, na mě úplně. Když si dovedeš toho kámoše, víš co, k sobě a úplně tě před ním máma rasí, ale jeho úplně, no tak co ty, co doma máš? Hej, to je nejlepší kámo. Patek tvar v zarávkem. To byla moje karanténa. Jsem si to hromáždil a tady to máte. Takhle dobrý ne, tohle je to množství jako tak akorát podle mě. Počkej, to solil. Tak a ty asi věděl, co s tím. No vypadalo, že ne. Zapali. Ale jak to jako bude držet tohle? Já vůbec nevím. To, co nejvíc to, jako by takhle přimáčku. Ale to nevypadá jak na tom videu. Ty vole. Že nacházíme se tady. Klasické to není paranormál, jo, no, já už tady jdu. Já nevím, hele, já si tím nejsem jistý, tohle vypadá dost paranormál. Nalijte mě panáka. Třeba vařil jsi někdy něco jakoby těžšího než polívku? Těstoviny.
řezím masem. Tak to já bych sem nedal zase nikdy. Takže tohle nakrájíš na kousičky a na pánvice a opatříš yes. osolíš, jo? Klasika. Každý vajíčko. To jsou domácí totiž, tady se nesmějí skupovaný. A nemám ráda slepičky v klecích. Ženy, patří do kuchyně. Jo? Tak máš. Peže, mě to urazilo, ale... Kůj, troj oba. Hele, víš, jak teď ty tvoje faninky budou prostě... Si řeknu, čeho, když ho zbalím, tak... Kalhotky dole. Dá, pak mi uvaří, ty vole. Ono mi vaří. Ona tam nahá v ložnici a já tam v té kuchyni. Kaťo! Vláží nám posteli bojany! Jak bude to jobal? Tak, vy, tady jsem si trpět. Víte mi čel! Jo, tady. Máme jenom to, Kari. To mi palivy. Ještě? Dobrý, já. Čumlání, jak bude prskat, ne? Čumlání, jak bude divoká. Než to tam pustíš, já to. A co mám dělat? Dej to tam, ale pomalu, jako, ať to nevyprskne. Tak, je. O, pozor. No. No. Co se tu děje? A pak to musíš tou rukou vyndat, kámo. Je ti hodně. Tady nos už má úraz. Jsem ti připravila kleštičky. Kde byly předtím, než jsi spál ruky? Ještě byly za panáka, kámo. To je úplný monstrum. Tohle je ten nejhorší polotovar tady dneska. Ty vole. To ne, ty vole. Lollipop. Pálí mě prst, už jiný čtyři dělají mám no. To mě rukama, to bude prst. To nikdo nezajde. Jo, to nezajde. A já jdu, haha, YouTube název. Štaň se zmrzačil při vaření. To je maso jak svině. Ty byl jak karbenátek nějaký. Stvořili jsme monstrum. No, pochybovali, teď. Teď koukaj na mě, jaký jsem frajer. Teď bude zásadní moment, rozkrojeme to na půl a uvidíme jakoby... Jdem to zjistit. Jestli tohle balvance jako fakt jako celý provařil, tyjo. Ne, tohle je syrový. Jo no. Tak to ne, to je ještě na chvilku do truby, a je to. Round 2. Nabídni kus svýho masa, ukáž. A ti mohlo tam kus. Uvěř toho kouli. To vypadá dobře, vole. Vypadá, kdybych byl nějaký granát házel někam prostě jako Němců za to. No a jak musíš si zatočit. Ne. Zbušil někde? No jasně, já bušil jak si a proto je tohle plný, vole. Já jsem naturál. Hele, jdeme se kouknout, jak jsi udělal ty první. To, kdybys dostal mekáči, tak za to dáš kilo, kámo, za tohle. Co? Hele, lidi, to fakt nevypadá špatně. Nevypadá to vůbec jak na tom videu. Vypadá to dobře. Kámo, tohle nekutný, vole. Co děláš, je to dobrý? Já se z toho jdu zapadat. Je to dobrý, kámo. Já tomu věřím taky, hele. Tak fraška, je to. Oni, tak je to dej, vole, dej mě tato. No, vrata, tak dej. No, a co je toto, vole? To je tatarka. Ty jsme tam žádnou nedávali. Žerno, vole. Je to dobrý. Jak svině. To kámo, to je mrda. To je jak z KFCčka. To je fakt jak z KFCčka. A je to dobrý typí. S tatarkou a hranclem a... Máme všichni, máme hlavy, ty hlavy, to je to dobrý. To je fakt dobrý, kámo. První lepší jídlo v týhle show zatím. Štajn první místo zatím, určitě. Vítě první. Jo, no. Jsi sám překvapený. Ta svině je dobrá, ty vole. Ježer to, vole, my chceme ještě statarku a s***vím. Drž huba, zatancuj. Jakože... Petře, kde jsi to viděl teď? Dělá, ty vole. Ty vole. Jsem nasadil laťku úplně vysoký. Jo, takový šťavnatý. Mně přijde, že všichni... Ale budeš tajný se zdi častějiš na barvu. No, no. Já mám. Každý den hej, dej mi ještě. Pokud nemáte hrancle chuť nebo něco jak pijou, nám stačí tohle. Německý granát, vole. Je to těžký v těch kleštích, úplně. Number two. Já si to zkusit taky, kámo, až to je těžký. To nedrží vůbec, to měl Štajn teda lepší, kámo. Čum na to, vole, se to otvírá jak prdl kuprovi ve ránu, ty vole.
Jo. Tančí a dneska máme ty vole. Svině, jak se držet. Či kámo, to, ten sejra se tam půjde otevřel. Kámo, to žije vlastním životem, ty vole. A jo. Ty prase, co jste hrál v pohodě, vůbec nevíte. Jsi to vytvořil to. Já myslím, že to je skoro stejně jak ty tvoje, kámo. Co to je, rojku? Jako kill me. Co to je, ty vole? Hej, držu mu tebe, dítě. Úplně Petra hrdě na své dítě. Je to hnusný, ale necháme to tam. Je to hnusný, ale už jsme to nechali. Kámo, budem na tom hrát, člověče, nezlob se ještě. Nechci tě urazit, ale ještě bych to dostal v nějaký nejvíc komunistický restauraci. Je to komunistický, vypadá to, kámo. Přidejte ruce. Proč ty si tleskáš? Čau. A ty jsi já, když tvořu, no? Jo, no. A já jsem tě, čau. A tady, kdybyste chtěli ten můj... Co to je? Bacha, ale je to bomba. Kamer, to fakt je dobrý. Mně to přijá KFCčko, tady do toho se dávalo to kary, ne, ještě, že jo? A to tomu dalo takový KFCčko, jakoby ten... Ne, tomu dali fakt tunu, ale... A on to fakt je z toho cítit, úplně perfektně. Mně se líbí, jak... Ale jak to vaříme, jak nejdřív dementi a pak si sem sednem. A snažím a se být tak nějaký seriózní pořád, víš co, hele, opa, lidi, je to dobrý. Jo. A předtím, hele, tohle si třeba uvařím jako sám. A není to těžký vůbec. Co to je, rojku? Jo. To zvládnej debil. Co to je, ty vole? Zprodí, jako je. No jdeš, ty nevím no, to zvládnej debil. Ale škoda, že nám to neteklo. Ty body ne, úplně to napětí teď. Ale jinak když to srovnám s tím receptem, tak mám to moc neteklo a je to kule. Ale ten recept jakože podle mě méně chutná a víc teklo, víš co? Jo. To jakože méně teče a víc chutná. Když to méně teče, tak to víc. Ta kare je lepší no. Je to s tím karem lepší no. Kdy tu druhou si dělal. A zase tam dal to kary na to, to je docela takový inovativní místo. 7,5 bych mu dal. Já dám 8,5. Ježiši. Mě to fakt kudnalo a za mě teda možná s tím jedno z nejlepších jídel, co tady bylo v týždě. Já dám těch 8, protože to je Stein, no, má protekční bod, půl bod. Takže... 16,5 bodů. To je vysoký. Hele, bylo to dobrý, škoda, že to nebylo víc. Už mě pálí ruky. Jde to si ještě moje, vole. Nechci to. To je takový dinosaur. To je dinosaurek, nevidíte to tam. Vy se usmíváte, vole. Kámo, to video je provařený, vole, co tady děláme, vole. Ok, lidi, to je pro dnešek všechno. Jo. A můžete ohodnotit Steina z toho vaření, ty vole. V komentářích. Já bych to doporučil, no ne, asi kámo, mu na pohled telefonu. Já myslím, že já to je pro dnešek všechno lidi, ty vole, v tom je chlas. Já jsem myslel, že to bude. Ok lidi, to je pro dnešní video všechno. A díky panu Steinovi, že zajel a navařil nám. Zítra snídaně bude, hele, když to spíte. Tohle bude zbytek snídaně. My se vidíme u dalšího videa příště a čau.